Tak jsme tady. Jsme tady. Jsme tady. Dobrý, beru tepěrku. Mám pro jistotu brát ten krucifix asi, jo, že? To asi můžeš, no. Jo, no. Seká to teď trochu, sorry. Toto je dům, kam se mi vydáme. Co na něj říkáš? Ty bungalovek, jo. No. Jsem posraný s noušima, kámo. A teď se nejsem jistý, jestli jsou v pojistky v garáži, nebo ve sklepě. No do sklepa ti nepolezu, vole. No jako moc ti toho teda nezbývá, že jo. Jdeme na to. Dobrý, vole. Není někdo doma? Čekej, zapíjám. Ta kost, kámo, to chce fotku, kámo. Jdu pro foťák, jo? Neberi. To je foťák, mě prostě vzít a udělat halabela. Uděláme fotičku páteře. Kámo, tam něco křupe. Jo, to se stává. Nějaký Boris tam nechal prostě páteř, že jo? Jdeme zpátky. A pípalo to? Na chvilku, jak jsem, než jsem odešel. Teď to pípa. Ne, už ne. Jím ve pětka. Jo. Dobré. To je kokot, vole. Ten něco tady mi hodí. Are you here? Oh no. Další důkaz. Mluví to. Co? Je to, už to máme. Nemáme, ještě je třetí. To, ne, nemáme, ještě třetí. Třebem. Nevím o tom teda. Dobrý. Já jsem to slyšel promluvit, ty vole. A jo. Takové šeptání. Sama mi tu to nebere, takže počkej, jo. Dobrý. To bude asi ta kuchyň, no, ty vole. Může vzít kameru, prosím tě, já ti připrem a jedinom jí vem, jo? Jo, já musím něco vyhodit, asi teploměr, že? A mám to, na to stativu už. Už to tam mám. No jest, tak jdeme. Tak rovnou si vypni baterku a zapni si night vision na tý kameře. Neposlouchá mě. Tady? Jako tady? Moc ne. Nevíš, kam jsem zahodil ten foťák, já bych to vyfotit to umyvadlo. Problém je, že nevíme, kde přesně je, vole, to je ta kuchyňka, že jo, tak jako, jsme tam na ty docky špatně. A tu knihu taky. Vypni baterku. Jo. Čekej, tak. Je to nejvíc v té kuchyni, takže by to mělo být ta kuchyň, ty vole. Víš, jak to tam lítá, vole. Dots projektor. Oh. Dot? SS Dots. Je to v raid. Může mít. Můžeme odpět nějaký úkol pokusit, počkej. Tak tady to ne, vole. Co to je druhý detektiv, se ten pohybu, vole. To se tam mrdáme, no, tam už tam nechci, vole. Jo, mrdáme to, vole. To bylo rychle rád. Jasně. To mi líbí. Tak jo,
Materka, že jo, klasika, IMFko, Spiritbox, čus. Jak ta kamera se dává F-kem. Jo. Tak, vezmu ty nejdůležitější věci. Jsme zase tady v tom kempíku. Myslím. Poté ještě větší kemp, no. Co to seká? To je poměrnice, až tak ho vypni a zapni, aby to jako fungovalo. Dobrý blesk. Čo, já jsem malem posral, to bude blesk. Já si. Nebo nějaký stan, vole. Kost, jo. Já mám tento stan. On se posral, kurva. To bylo. A? Tady byla, tady byla trojka. To trojka tady. Are you here? Can you talk to me? How old are you? How old are you? Can you talk to me? Can you talk to me? Are you here? Can you talk to me? Asi nic. Nic, nic. Máme něco? Ne. Nemáme. Byla jen IMF trojka. Já půjdu vyfotit tu kost. Přijde hostová, chat. Orb, snad? U nás zasni. Tak prosím tě, zasni. Orb. Orb? Yes, je to teda venku, no. Are you here? Dots projektor. Dots? Jo, problém přímo projekci ten. Kamo. Dobrý, chill. Je to OK, nebyl útok, jenom nějaký event. Dobrý. Dobrý. Ale pochcel jsem se skoro. Ty vole, já taky málem. To je zmrt, skoro nevíš co, bereme ten druhý krucifix a jdem, vole. Možná bude Jurej, nebo možná Benčí, ty vole. Pojď se mnou, kurva!
kurva, pojď se mnou, vole. Já mi tam problém zvlášť při ksichtek, kámo, myslíš, že já se tam neposadu? Kámo. Nikolí koní! Niko tyhle, Niko tyhle, Niko tyhle, Niko tyhle. Can you talk to me? Are you here? Can you talk to me? Where are you? Where are you? How old are you? How old are you? Fucking gay. Where are you? Máš ten teploměr? Máš ten teploměr, vole? Máš teploměr? No. Mám. Pojď se, kolik je to stupňů? Freezing. Dobrý, jdeme do piči. To je pičo, vole. Čo na něj, jak útočit, ten místo. Tak ne, tak byl Evan Frey. Ale kam, jak si myslel, že bude útočit, ne, ten kokot. Co? Je to Jurej. Yes. Víš, nám klasával hodně sám, jestli ne to ty vod. Si můžeme jet, co? Jo. Vrdáme na něj, vole, na to čuráka, jdeme pryč. Brčáru! Dobrý, no, nemusíš. No, event. Event? Jo, event. My jsi sám, nechci na kam, to se mám posral. Fuck, já jsem to dopomněl, že ten spirit box, vole. Mám ten spirit box. On tam je to tam zapo, ten kokot. Are you here? Where are you? Can you talk to me? Can you talk to me? Where are you? How old are you? Mi, polip prdel, vole. Tak, Zar na crucifix, vole. Ne, já ho potřebuju. Hej, stejně ti nepomůže, když bude mít jenom v ruce, že jo? Nevím. S tou kamerou? No je sem to, dej takhle zpřed to. Pojďme pro další věci. Tak. Budu tam svítíš tam. A ty tam z věc má, ale jako zatím orb jako nevidím. A doc. Doc. Yes. Kamo, to je v piči. No, útok, kamo. Piči, mi tady bude chcípat, ten kokot, vole. Ach jo, ten kokot. Fingerprinty, jo. Otisky. To je tak na piču ta brána, vole. Že otisky. Venčí, Phantom, uvidíme, kolik. Nebrá sám, jestli na ten minus. Ej, píčo ruchu, zjistit, jestli píše nebo ne, vole. Díky za follow. Juro, já zdravím, píš jako dobrý večer. Ale Juro, zjistí, jestli ten duch píše, jo? Já tam už nechci jít.
No výborně, to vypadá, že jsme tě dost podcenili. No a co v něm je? To bude už je benčí bez toho, ale bez ty píčoviny, bez orbu. Nějak jako nevím, co by to mohlo být. Že Spirit Box mi neodpovídal, že jo, když jsem se tam ptal, nic. To nebylo ani teda v rating, tak jako nevím, no. Tak Gorio, jo? Tak to bylo docela skem, no. Poslední hra, no. Jinak pak už taká, jo. Co mě stream, tak jakoby já jsem streamal i v roce 7 hodin, že jo, ale jako to jako nic moc, jako oproti tomu, jako to jsem streamal předtím. Mě to jako bylo okolo 12 hodin, jsem streamoval. Jo, to jsme zase tady, díváš prděl. Nebreč! To taky nebreč. Ale my se... Já jsem dělal 24 hodinový stream a dal jsem zhruba nějak takový 16 hodin toho, no, streamu. Máme kost v kuchyni. Jaký seber, pokud chceš, nebo můžeme pak ji vyfotit a mít z toho peníze. Ví, seber asi. Když seberu asi. Jsi se lekl, co to bylo a ty jsi tady otevřel. Pojistky, rozsvítni si teploměr. Kolik tady? Tady 13. Průměr třeba tak 11, řekněme. Tak je čas jít do sklepa. No, tak jdeme, no. A musíš první případ, že máš teploměr, že jo, já ne. Musím, já jdu hned za tebou. O, tady, no vlastně to sklep, tak tady bude asi zima, že jo. Tak jsou pojistky na zim, tak že by to úplně nějak zima nikdo úplně neměl být. Pojď ale. Kámo, tak já jsem malem posral. Já si sám kurva, já jdu pryč. Leavuju. Leavuju taky, kámo. Kámo, já jsem malem posral. No, víme ještě, že to je ten sklep, no. Tak, už víme, že to je sklep a už tam nejdu.